sluníčkový den, milí diváci. Samozřejmě s obrovskou radostí. Vítám ve studiu Tomíka Bodla. Ahoj, Tome. Až Bětko, já tě zdravím. Vás, diváky, samozřejmě také. A my jsme tady v květnový čas. Lásky čas. Ano, jak jinak, než tě pozapětlivě v máji. Lásky čas. A láska je opravdu tou nejdůležitější cestou a to už říkám přes 20 let, přátelé, ale já vám hlavně chci poslat to video fakt o poselství, o tom, že váš život, vaše tělo, vaše duše, váš duch může prostě svítit. Protože to je ten kód a to je ten šém. Ty jsi a vy jste alfou i omegou. A v alfě a omeze je vlastně cesta srdce, cesta lásky. A my jsme se tady sešli v dnešní krásný čas lásky, protože láska to je jedinou nadějí našeho posunutí a evoluce lidstva. Takhle se mám. Plný radosti a štěstí. A fakt to nehraju, přátelé, kdo mě zná. Opravdu ze soukromého života není to o tom, že si člověk stoupne před kameru a že žiju jiný život. Já nejsem herec. Jo, to je něco jiného. Nehraju hry, ale to skutečný, a to nám předávali i skutečné božské bytosti a bohyně Isis, a nejenom Isis, ale i v kráse mistra Ježíše, že vlastně vy jste všichni tím kódem, vy jste všichni tím klíčem a my jeden do druhého zapadáme. Přesně tak tě znám. Veselýho, radostního, šťastného. No a Alžbětka říkala... A to kolikrát lidi si říkají, jak ten kluk to dělá, kde to bere, jako tu nekonečnou radost. A je normální vůbec? Myslíš, že jsem normální? Nechce se mi polezlízat o tom, co je normální. Protože, přátelé, ano, je to normální. Protože nám je v našich životech předkládáno, že štěstí je jenom na chvilku, že radost je jenom na chvilku, ale to je iluze. Protože vlastně vibrace štěstí, radosti, skutečně pozitivity, je to možný. Je to skutečně možný. Víš, na co myslím, že si právě diváci říkají, no on nezažil to, co jsem zažila já, nebo nezažil to, čím jsem si prošel já. Ale já vím, že jsi taky neměl vůbec lehké období. Vůbec ne. Ano. A že by s tebou jen tak nikdo neměnil. Ano. A přesto jsi radostný. A jsem radostný a je to o tom, že vlastně duše, když se vyvíjí, tak to není vždycky jenom o těch vlastně krásných happy věcech. A je to důležitý vlastně skutečně vědět, kdo já jsem, proč jsem vlastně do toho života přišel, co charakterizuju v tom životě. A jakmile skutečně vstoupíte do toho vnitřního sebepoznání, nazřete svoji podstatu, svůj inkarnační proces, tak vás prostě nemůže nic rozházet, protože i když jsou tam, jako řekněme v uvozovkách, my pojmenováme špatné věci, tak jsou prostě ale dobrý, protože jdete k té radosti. Takže ono všechno má svůj konec i začátek, takže to, co se zdá nekonečný, má vlastně stejně svůj konec. A je to příslib vlastně další cesty. Takže my sem skutečně přicházíme proto, aby jsme se vyvíjeli. A jestliže, a já bych to ještě nazval, já bych neřekl, jakoby, že jsem prožíval něco jako nelehkýho. Bylo to bombastický, protože vlastně myslím, že někdy krize je právě to, že vás to obrovsky posune. To jenom záleží, jakým pohledem se na to podívám. Ano, a když ti třeba někdo urazí nebo ti řekne něco ošklivýho, jak ty to jako pak jako si v sobě přemítáš? Navázala si na úžasnou věc. Já si vážím Alžbětky a vlastně celého týmu Cesty k sobě, protože tady plní již několik let velice důležitý úkol. A já jsem, řekněme, před 11 lety stál poprvé před kamerami vlastně Cesty k sobě, takže to 11 let, co znám Cesty k sobě. A ze začátku v té době, protože 11 let je opravdu dlouhá doba, a když jsem poprvé natáčel, tak mi docela chodili za to pozitivní video docela i takový nepříjemný zprávy vlastně o tím, jak vyzařuje to světlo, neznamená, že nepřichází stín, jo, to není pravda. To světlo naopak přitahuje ten stín, protože vlastně ono chce,
jaksi poškodit vlastně to světlo. Takže jsem zažil třeba nějaký vlastně nepříjemný, nějaký třeba nadávky a tak dále. A dřív bych řekl, že jsem se tím trápil, protože jsem říkal, co já jsem vlastně udělal. Teď já jsem jenom vlastně představil svůj příběh, svoji cestu, svůj život pro to, aby svět byl krásnější. A najednou si řeknete, ale vlastně proč na vás nikdo vlastně zaútočí? A je to zcela v pořádku. Takže dneska fakt se s tím netrápím, protože jsem ještě víc happy než kdy jindy. A já si vždycky říkám, že jednou opravdu vykrystalizuju z tohohle těla prostě a stanu se jenom řekou štěstí, kterou už stejnak jsem. A prostě je to o tom, že já sem přicházím do těch cest opravdu natáčet proto, aby ty lidi fakt byli šťastní, aby jsme jako se posunuli jako to lidstvo, protože jedinou cestou, už nehledejme jiný složitější cesty, jedinou vlastně cestou a poslední cestou vlastně lidstva je vlastně cesta lásky. Čili ty jsi řekl, já se tím prostě netrápím. Netrápím. A žiju si radostně dál. A vlastně ono... To je to. Ano. Protože spousta lidí se s problémama trápí. Proto se nemůžou radovat. Proto já se snažím najít ten klíč tomu. Ano, ano. No určitě se netrápit, ale samozřejmě musíme vzít vlastně každou individualitu vlastně duše, jo, prostě. Každý je vlastně tak naprosto individuální, že každý vlastně prochází nějakým svým vývojem, tak samozřejmě jemu konkrétně tomu člověku se může zdát, že jeho ten život je tak extrémně bolestný. Ono to v určitý fázi může být pravda, ale musíme si uvědomit, že právě třeba proto přišel, aby vlastně z té bolesti se vytrhnul a vlastně stoupil do toho štěstí, protože nám je vlastně dána přirozená podstata štěstí a lásky a tím vlastně navážu trošku na to poselství nového vědomí. Protože opravdu nejenom cesty, že tady plnějí nějakou mediální prostě jako věc, ale vlastně vysílají to energeticky vlastně skrze videa vlastně dál. Vy jste byla jedna z prvních televizí, která vůbec s tímhle vyšla a pak samozřejmě dneska už jich máme mnohem víc, ale já jsem rád, v určitých věcech nejsem konzervativní, ale v tomhle jsem konzervativní, že jsem rád, že ty cesty tady pořád dneska jsou. A že pořád vlastně pracují na tom vrcholném díle vlastně lidstva a že to médium tady pořád je, takže i prosím lidi třeba, a to říkám z celého srdce, jako by opravdu já sem chodím natáčet s tím, že se vůbec na nic nepřipravuju. Pokud můžete, tak prostě buďte vděční za cesty k sobě, protože opravdu makaj. A já třeba jsem rád, že jsem fakt tady před 11 lety byl a vlastně a pořád se můžu přijít. To je, přátelé, kouzelný. A za těch 11 let se stalo obrovské množství jako věcí, takže ta transformace je tady. Byť samozřejmě mnoho lidí vám říká, že se nic nestalo. Ono se stalo obrovské množství věcí a my jsme se skutečně za x let tady v České republice a v celém světě posunuli dál. A tím chci říct vlastně to poselství, že čím jaksi světelnější jsme, čím teda víc na sobě pracujeme, protože naše cesta je vlastně o tom, že se vlastně co nejvíce osvobozujeme od těch nánosů, vlastně nejenom těch předinkarnačních, prostě když vstoupíme samozřejmě současných a tak je na nás vyvíjen nějaký tlak, takže určitě pracovat na svém vývoji a zároveň vlastně já bych chtěl říct, že když bych se vrátil nazpátek, že jsou opravdu tak výjimeční úrovně vědomí, ve kterých fakt žiju, jako ve kterých žiju, jako jak říkám, že já sice tady tělem jsem, ale chci říct, že fakt když budete makat na sobě, že to není iluze, jo? Ono nám je předkládaný extrémně pragmatický svět pro mozek, jo? Co je reálný, co je nereálný ve své podstatě, jo? A vlastně jaksi duchovní cesta, anebo prostě nějaký jakoby věci, jako úrovně vědomí, když jste prostě tady někde v té úrovni vědomí a říkáte lidem, že můžete být permanentně šťastný, že se vám otevírají vlastně duchovní a světelné světy. Já jsem navštívil takhle i andělský světy a různé další věci. A vlastně spoustu lidí vám řekne, Ježišmarja, to není možný, on je vlastně blázen. A proč? Protože on má tu úroveň vědomí tady. Tím pádem vlastně pro něj je to science fiction, vlastně tohle, že já tady někde jsem a vlastně a tak dále. A chci jenom říct, že když opravdu, i když jste tady a budete na sobě makat, tak skutečně můžete dojít sem, že to není jako žádná iluze, že tenhle svět jenom předkládá to, co materiálně vidíme, je fakt. Ale to je vlastně jenom pro ten rozum. A já vždycky říkám, že je úžasný uvěřit v neuvěřitelný. A co se děje, když já věřím v neuvěřitelný? Protože vám řekne někdo třeba, že
vy jste tady v tom bodě, třeba máte nějaké zaměstnání a jste jenom přesvědčený o tom, že tohle je ta vaše cesta, tohle je váš život a že jedině tohle vlastně vy můžete naplnit, protože to vidíte z jednoho úhlu. Ale vlastně, když na sobě začnete pracovat, tak vlastně ty kmitočty se vlastně přetransformovávají a vlastně vystoupáte výš vlastně do toho světelného vlastně vědomí. Odpojujete se od těch zbytečnostních nánosů, které jsou ve své podstatě dole. A pak najednou zjistíte, Ježišmarja, jak je možné, že já jsem žil takovejhle život. Teď já vlastně mám vlastně mnohem větší potenciál, protože to vědomí je vlastně jako nekonečný. A můj život je plný zázraků. A už teď se ty zázraky dějí, protože já jako nemyslím. Pak je ještě úroveň, proč říkám nový vědomí. Protože spoustu lidí není to jenom překódovat vlastně jakoby svoje myšlenky, jakože myslím. Ale řekněme, další kmitočet vlastně úrovně vědomí je ten, že vy vlastně přestanete vlastně všechno udávat vlastně myšlenkou, ale jste jenom čistým vlastně vědomím. Takže tam vlastně se už ani nemyslí, vy ani nekultivujete žádný myšlenky, protože tam vlastně žádný nejsou. To je jako čistý stav vlastně bytí, který vlastně existuje. V tom, jak si vlastně se nacházím. A já jenom přicházím před tyhle kamery proto, abyste uvěřili, že to je vlastně jako kdyby možný. A že můžete, můžete proměnit ten svůj život. A že když se koukáte na pohádky nebo na něco, tak věřte, že v těch pohádkách je taky pravda. A nebuďte tak pragmatičtí. Uvolněte se z těch uplejch prostě, jak bych to korzetů, prostě závinu a říct, tohle v mém životě je možný. Ne, z tohohle já se dostat nemůžu. Jestli takhle budete myslet, tak pak se fakt neposuneme. Běžte za hranice svého života, běžte za hranice svého bytí, kultivujte svoji cestu a to je vlastně naděje naší společnosti. Ale v té evoluci taky hrajou obrovské množství, jak bych to řekl, zázraků a změny ženy. A totiž musíme si říct, že vlastně ženský princip, protože ten bude hrát zásadní taky prim, protože vlastně žena se musí vlastně překmitočit úplně do jiný pozice, protože vlastně ona je vlastně od nějakého prvopočet... Ne, jak bych to řekl ještě jinak. Vrátit se do prvotní ženy, do té prapůvodní. Jo? Ona je spíš tato žena, kterou máme, je namodelovaná nějakým mužským procesem, mužským egem a různýma tímhle věcma. Takže i sama vlastně žena, vůbec když to duše veme to ženský tělo, tak samozřejmě už s ním vlastně pro tuhle evoluci vlastně přináší každá ta žena, ať jste doma u hrnců, ať jste doma u dětí, vaše tělo a váš vývoj. Nemyslete si, že nikoho nezajímáte, jo. Každý člověk je vlastně velice důležitý a i když jste někde u té plotny a opravdu třeba ani se nějakým způsobem někde neprezentujete, tak stejně přesto jste důležitá, jo. Každá ta žena je důležitá, protože oblíkla to tělo. A vlastně evoluce další vlastně toho nového vědomí a ty ženy v tom se hrály velice důležitou roli v tom, že ona se má de facto úplně přemotat, překódovat do toho prvotního ženství, který je vlastně vůbec nezatížený. Takže vlastně každá ta žena tady vlastně a jejich miliony v těch tělech, miliardy, vlastně sehrává velice důležitou roli v tom, co se vlastně v dalších vlastně v té evoluci ducha, vlastně duše a posunutí vlastně našeho světa bude dít. Ty ženy budou získávat stále větší vlastně jakoby vlastně zobrazení a dary, protože ona se má vlastně překmitočit. Ta žena je teď slabá, je jak bych to řekl, tak přikrytá takovou vlastně energií, řekněme, nebo něčím prostě, co tam nemá být a ona se má vrátit, já tomu říkám, prvotní ženy. Vlastně ta, kde vlastně úplně ta prapůvodní vlastně cesta, tak tomuhle každá ta žena se vlastně vyvíjí, očišťuje a tak dále. To je součást vlastně novýho vědomí a tak to bylo už napsáno vlastně dávno, takže i ženy to můžou mít teď hodně prostě i náročně, protože se opravdu budou přetransformovávat do mnoha jako úrovních a tak dále. Takže mý poselství je, jsme v nejlepším pořád čase, a to já říkám pořád, a jsme v úžasné evoluci člověka. Opravdu věřte, že váš jako život má mnohem větší hloubku, mnohem větší význam a že opravdu nejste na konci vlastně toho řetězce, protože bez vás to taky nejde. Jo? Je potřeba, aby jsme byli vlastně v té evoluci vlastně lidstva jako celý. Proto já říkám, vy jste alfou a omegou, vy jste vlastně šémem a kódem, protože když všechny ty kódy se vlastně spojí, proto tady jsme. A ta sranda je,
že vlastně nejsme jenom tím zaměstnáním, my jsme sem nepřišli jako jenom původně tvořit nějaký role, jakoby, jo. Naše podstata je úplně jiná, to je potřeba, aby jsme se vůbec k tomuhle vrátili. Když to všechno shrnu, to nové vědomí je o tom, že my máme vystoupit z té destrukce, ukončit veškeré té destruktivní myšlení, ty pochody myšlenek a dostat se minimálně do konstrukce a z té konstrukce do radosti. Tak, jako přestat myslet negativně, čili začít myslet pozitivně, nebát se vůbec přijímat všechno, co přichází, tak, jak je, přestat z toho dělat horory, tragédie, a když je něco velmi bolestivého, náročného, třeba umrtí nejbližšího člověka, tak to přesto vidět radostně, že on se bude mít líp, protože tam nahoře prostě bude třeba to daleko lepší fáze a že se mu ulevilo a tak dále. A když shrnu ještě to ženství, že vlastně přichází období a bude trvat hodně dlouho, že ten ženský princip vlastně je na vzestupu. To znamená, ty kvality toho ženství, ty kvality toho ženského principu se teprve ještě ukážou, ano, protože vlastně tam... A to se týká i mužů, protože ty taky máš sobě ženský princip. Ano. Já jsem a krásně ho používáš. Já jsem žena celým svým životem. Jsem i mužem, i ženou. Prostě, jako my, víte co, duše je prostě nepohlavní a já se nehraju na ty orgány, které tam máme, prostě, ale prostě žiju. Jo? A prostě, takže prostě jsem duše. Ale se to týká i mužů, nejenom žen. No jistě je to plasticita jenom toho těla. Neberme za to tělo tak vážně. Ale prostě, všichni máme sobě oba dva principy. Ano, máme, a oba dva si užijí. Jo. Jako, ať se vyrovnají prostě. Ano, ano. Ale vlastně ano, tam ještě v tom ženství se děje to, že ta žena vlastně teprve, protože ta prvotní žena má úplně nese jinou symboliku, jiný, řekněme, jinou energii, jiný dary. Takže vlastně to, co jako je teď, vlastně tak my ještě vlastně skutečnou pravou ženu jaksi neznáme. Jo, ona teprve vlastně nabyde vlastně skutečně toho tý prvotní podstaty, tý prvotní, řekněme, inteligence, svátosti vlastně, to, kdo ona vlastně skutečně je, protože i ty ženy si předávají role věky věku a tyto role už jsou vesí podstatně nepodstatný, nepravdí, protože ta žena, řekněme, je klíčem do toho ráje. Ta role současné ženy je tak trochu zdeformovaná. Tak. A dokázal by si jakoby popsat, jaká je ta původní, jaká byla původní role ženství a kam se máme vlastně znova vrátit? Do čeho se máme znova vrátit? Tak já bych, ono je to vlastně dosti jako komplikovaný, protože je to vlastně nějakým širokospektrálním pásmu vlastně vědomí, kde čerpám vlastně z těch řek duchovního vlastně světa, nebo bylo mi to vlastně takhle ukázaný. Je to, já bych řekl, že to je skutečně jiná žena, než známe. Je skutečně prosvícena obrovským světlem a ona je spíš takovou jako svátostí a darem. My si musíme říct, že my jsme se hodně vzdálili od původních vlastně našich cest. Jo. To, že dneska tady máme všechny ty domy, to, že žijeme v nějakém světě, je vlastně energetický nějaký, nechci říct spát, ale vstup vlastně do hmoty, vlastně plný vlastně hmoty a de facto my jsme přizpůsobili naše životy těla hmotě. Jo, naším zaměstnáním, penězům prostě a vlastně jenom hrabeme jako se v té hmotě. A vlastně, protože už jsme vlastně došli vlastně do této fáze a znám i spoustu lidí, když to řeknu, který mají té hmoty extrémně mnoho a věřte, že to není jenom to, že jsou šťastní, není to o tom, to štěstí pochází od někud jinak. A náš vlastně úkol je vlastně se vrátit vlastně do té božské vlastně podstaty, do božského vlastně principu. U těch žen se hrává samozřejmě velkou důležitou roli chrám bohyně, jestli vůbec jako podstata bohyně, jestli prapůvodní vlastně bohyně, která vlastně tu ženu vlastně ve své podstatě pozvedá. Ona byla kultem ženství. Tak. A ta žena bych řekl, když, protože ono těžko říct jako žena, jo? Každý muž si představí nějakou ženu s různými proporcemi a tak dále. A atributy, ale já zde mluvím o skutečně posvátný ženě prostě, o něčem vlastně, co je vlastně nad tím vším. A ona, ta žena, je vlastně klíčníkem a vstupem do ráje. Jo? Bez toho to prostě nepůjde. Takže řekněme, ta prapůvodní je to, řekněme, svatá vlastně žena napojená horizontálně, vertikálně, prostě jakkoliv vlastně na božskou vlastně podstatu. A ona se stane tím elementem, vlastně, kdy vlastně
úplně se propojí celý to vlastně světlo a ona vlastně odemkne. Vlastně ten vstup, vlastně, když to řeknu, když bohové vstupovali do Valhaly, když to řeknu ze srandy, použitý vlastně, tak řekněme, ona je vstupem do božského ráje. A proto vlastně ta žena musí kompletně vlastně se vrátit, tam nesmí zůstat vlastně ani jedno vlastně zrnko vlastně poškození, ona se stane vlastně posvátnou jako bytostí. Jo, a samozřejmě ten chlap, zase řeknu chlap, jo, já bych to neřekl, vlastně ten muž plní zase úplně jinou, to je vlastně jakoby ta vertikála v určitý způsobem, vlastně, který vlastně zase jakoby podrží vlastně celou tu vlastně podstatu a vlastně otevřou se vlastně dveře do ráje. Takže teď budu znít hodně divně, co řeknu, ale tenhle ten svět už je přežitej, my se skutečně dostáváme dál. A vlastně přežíváme už jenom v těchto podmínkách, protože skutečně evoluce je v tom, že my jsme sem nepřišli jenom plnit ty role, ale skutečně náš úkol vlastně vstoupit do té Valhaly. Vstoupit k bohům. To je vývoj člověka. Navrátit se. K tomu božství. K tomu božství. Takže i mý tělo je ve svým podstatě v tuto chvíli primitivní. Protože ono se vyvíjí vlastně dál. Takže vlastně spíš bych to ještě řekl, jsme více tím vědomým než tím tělem a vlastně tělo má sloužit vyšším principům. Tělo nemá velet, ale tělo vlastně slouží a tím je krásný, naplněný, šťastný. A já bych asi i závěrem chtěl říct jednu věc, protože posíláme vám s Alžbětkou opravdu několikanásobný grády evoluce. V té evoluce opravdu jsme. A vy, kteří jste ještě třeba nestoupili na duchovní cestu, věřte, ať budete slyšet všude v různých televizích a že všechno je sci-fi a všechno je že to není třeba pravda, tak věřte, že to je víc pravda, než to, co dostáváte za informace a že jsme skutečně více úrovňovou bytostí, že jsme skutečným majestátem světla, že máme v sobě božské cnosti, že máme v sobě božské srdce a že jenom to o tom, že je potřeba, abyste uvěřili neuvěřitelnému, abyste nelimitovali svůj život, ale dali ho do bezlimitu, protože tam to teprve začíná. Tam, kde končí rozum, začíná Bůh, nebo to božství. A chci říct, že můj rozum už ani neprotestuje, ale závěrem chci říct, už dávno přestal protestovat. On si to užívá, protože já jsem kdysi řekl, i mozek má rád vysoký vibrace. To je totiž ta sranda. Spoustu lidí si jako myslí, že vlastně, řekněme ego, mozek, protože ten má na starosti funkce, jako kdyby toho těla, ale vlastně ono je, čemu ho vlastně naučíte. Takže když ho naučíte kravinám, když to tělo naučíte hloupostem, tak bude dělat hlouposti a bude blbě vymýšlet kraviny. Ale když skutečně jako ho navýšíte, navibrujete tím světelným vědomím, tak najednou pochopíte, že ono na to čeká. Ono na to vlastně je to jenom čím nasáknete. Jestli nasáknete neštěstím, agresivitou, neschopností, anebo jestli pustíte velký světlo do těla, to tělo začne skákat a žít a radovat se. A vy si řeknete, je skvělý, že jsem na této cestě a můžu si ji fakt užít. Takže závěrem. Můj šém je v tom, vemte si přátelé, že všichni lítáme teď každou minutou a vteřinou mezi životem a smrtí. Přesto smrt bych nazval jenom jiným vstupem. Všichni v tom lítáme, furt se ty váhy takhle vyvo a furt jako nad něčím přemýšlíme, furt jako lavírujeme, že si jo nebo ne, jestli to udělám nebo neudělám, jestli půjdu tohle cestou, nepůjdu tohle cestou. Ale vy ztrácíte ten zázračný čas. Ten obrovský zázračný čas, protože vy si myslíte, že vlastně ta smrt, ten přechod tady není, ale on je přesně tady vedle mě. Ta smrt tady takhle mi říká, pojď. Ona je úžasný kauč, smrt je úžasný kauč. Ona vás prostě vede k tomu, abyste naplnili veškerou vlastně tu cestu. Takže, když něco v životě řešíte, zamyslete se, že za dveřmi je. A konejte své cesty správně. Užijte ten kvalitní čas, kultivujte svoje bytí, zařte prostě svým srdcem, protože smrt je nám v patách a to je to úžasný motivační, ale smrt je jenom vlastně přechod do dalšího světa, kde si to zase vlastně budeme dál užívat, takže ona neexistuje, ale v téhle variantě toho hmotného těla existuje. Žijte, přátelé, žijte v novém vědomí, protože tady je nasáklý v nebesích, je nasáklý v dešti, je nasáklý prostě v potocích, řekách, mořích, je tady s námi. Pojďme do toho všichni vstoupit. Mějte se hezky.